Dobrý den, jmenuji se Daniel Karchňák a spolu se mnou je tady další videotest na živě CZ. Společně se v něm podíváme na počítač typu All-in-One od Toshiba, konkrétně model LX830-107. Ten je zajímavý v tom, že je zcela připraven na nástup Windows 8, takže jakmile se tenhle systém objeví na trhu, výrobce nahradí dosavadní sedmičky právě poslední verzi Windows. Počítač je tak samozřejmě dotykový a pro větší pohodlí využívá kapacitní technologii snímání. Po stránce designu to Shiba předvedla dobrou práci. Kombinace černé a šedé barvy je elegantní a vydrží dlouho aktuální. Přední straně dominuje displej s uhlopříčkou 23 palců a plným HD rozlišením 1920 x 1080 bodů. Použitý panel je typu TN, takže nepočítejte s extrémní kvalitou obrazu. Pro překrytí bylo použito odolné sklo Gorilla Glass, které má jak své výhody, tak také pár nevýhod. Prst sice díky němu po displeji výborně klouže a navíc sklo jistě dobře ochrání před nějakým tím nechtěným bouchnutím, ale významnou měrou zvedá množství a intenzitu odlesků světla. Práce proti oknu tak není zrovna pohodlná. Částečně to vynahrazuje diodové podsvícení, které je velmi silné a dokáže většinu menších odlesků přesvítit. Na skle pochopitelně ulpívají také otisky prstů. Ty naštěstí rovněž zmizí spolu se zapnutím počítače díky podsvícení. V širokém rámu nechybí čočka webkamery a integrovaný mikrofon. V úvodu jsem zmínil, že je u displeje použitá kapacitní dotyková technologie. Ta zde pracuje bezchybně a v jeden okamžik dokáže rozpoznat až 10 dotyků současně. Krycí sklo je navíc v jedné rovině z okraji, takže je dotykové ovládání pohodlné a snadno se vyvolávají gesta Windows 8. Pod displejem najdete dva velké reproduktory, které hrají celkem dobře, ovšem s hutnými basy nemůžete počítat. Hlasitost je více než dostačující. Většina uživatelů tak nebude mít potřebu připojovat samostatné reproduktory. V pravé krycí mřížce je umístěno zapínací tlačítko, které díky trvalému podsvícení najdete i ve tmě. Napravo od něj pak je infračervený snímač pro dodané dálkové ovládání, na které se podíváme později. Půjdeme-li až k samotné spodní části čelní strany, zbývají už jen nožičky, ty jsou plastové stejně jako celý zbytek konstrukce, působí ale pevně a počítač bez problémů udrží. Z konstrukčního hlediska je nutné zmínit ještě mohutnou opěrnou nohu v zadní části, která je sice rovněž pevná, ale její pohyblivost by mohla být větší. Máte tak jen omezené možnosti polohovatelnosti a například na položení vodorovně na stůl můžete rovnou zapomenout. Dotykové ovládání tak po chvíli přestane bavit, protože práce s nataženou rukou není po delší dobu pohodlná. Vzhledem k tomu, že se jedná o multimediální stroj, najdete na pravém boku vestavěnou Blu-ray vypalovačku. Je otázkou, kolik lidí skutečně vypaluje média Blu-ray a bude tedy ochotno si za tuto možnost připlácet nemalé peníze. V rohu pod mechanikou je umístěn port mini USB, ve kterém je šikovně uschován přijímač pro dodanou bezdrátovou klávesnici a myš. Na levém boku je trochu nešťastně umístěna sada tlačítek pro ovládání jasu displeje, hlasitosti reproduktorů nebo přepínání videovstupů. Vyhrazeným tlačítkem můžete také vypnout monitor a nechat zbytek počítače běžet. Pořadí ovladačů si asi budete muset zapamatovat. Mají sice popisky, ale ty jsou vidět pouze zblízka, což pro uživatele sedícího před monitorem není to pravé. Pod sadou tlačítek je čtečka na paměťové karty konektory pro sluchátka a mikrofon a také dvojice portů USB 3.0. Ty jsou však zcela nalepené na sebe, takže pokud nemáte dvě zařízení s výjimečně malým konektorem, využijete v jednu chvíli pouze jeden port. Problém budete mít také s připojením většího flash disku, protože z horní strany bude překážet plastový kryt monitoru. Veškeré zbylé konektory jsou vzadu. Samostatně stojí čtyřpinové napájení, v loučku napravo od něj pak najdete síť, čtveřici USB 2.0, ovšem opět dost blízko sebe, a nakonec i HDMI, protože All-in-One může sloužit i jako monitor, třeba pro herní konzoly, smartphone a podobně. Toshiba LX830 je postavena na notebookových komponentách. K uživatelské výměně je připravena operační paměť. Ta jsou v základu 4 GB a jeden slot zůstává volný. Poslední strana, kam jsme se ještě nepodívali, je ta horní. Zde je pouze výdech ventilátoru, který se při kancelářské práci roztáčí jen občas. Zhruba 70% času je tak počítač zcela tichý, až na rotující notebookový disk. Hlučnost v zátěži také není nikterak omezující. Celkově tak lze to šivu v tichosti označit za lehce na průměrnou. Díky procesoru Core i5 jsou odezvy systému rychlé a grafické rozhraní se hýbe svižně také díky grafice NVIDIA GeForce GT 630M. Na této konfiguraci si plynule zahrajete většinu současných her. Interpretace dotyků je okamžitá a ani snímání více prstů najednou nečiní počítači žádné problémy. V balení s počítačem dostanete infračervené dálkové ovládání a jednoduchý set bezdrátové klávesnice s myší. Myš je kvalitní, symetrická, takže padne do levé i pravé ruky a dobře se drží. Pro náročné hráče to asi nebude to pravé, ale většině uživatelů bez problémů poslouží. Použit byl optický snímač a jediné dva ovládací prvky krom cholečka a dvojice tlačítek je vypínač a tlačítko pro spárování. Klávesnice je na tom s kvalitou subjektivně hůř, a to především kvůli nejistému stisku. Pokud totiž klávesu trefíte jinam než do jejího ideálního středu, pak bude stisk vyžadovat více síly, což vede k častějším překlepům. Pochválit ale musím rozložení, na kterém jen stěží najdete chybu. Posledním kusem dodaného příslušenství je ovladač. Pomocí něhož můžete počítač zapnout a následně ovládat jeho multimediální funkce. Velikost ovladače je tak akorát pro pohodlné držení, membránová tlačítka ale naopak pohodlí srážejí. Toshiba LX830 je celkově povedený počítač typu All-in-One a dobře poslouží i náročnějším uživatelům, kteří ocení výkon mobilní Core i5 a samostatné grafiky Nvidia. Nabízí líbivý design, dostatek konektorů a dokonce i Blu-ray vypalovačku. Naopak za chybu můžete považovat rozmístění konektorů a slabší polohovatelnost. Chcete-li být připraveni na Windows 8, bude vás to stát asi 27 000. Vzhledem k výbavě to není vůbec špatná cena, ale většina uživatelů by možná ocenila obyčejnou DVD vypalovačku a třeba SSD -čko nebo nižší cenu. Naschledanou příště.